Zdravím všechny podnikavce, kteří nám dokáží pomoct s propagací našich netradičních sportů a kteří hledají zajímavý zdroj příjmů s minimální investicí. Ukážu vám produkty, za které vám jejich cílovka utrhá ruce. Pardon, teď ne. Pojďme se na to podívat. Sněžné brusle Thomson jsou jedním z našich nejzajímavějších produktů, protože mají strašně velkou cílovku a každý rok jich prodáváme o 50 až 100% víc než tom předešlém. Konkurence na to ještě nenaskočila, takže vy máte možnost nám pomoct propagací a vydělat si opravdu zajímavé peníze. Sněžné brusle jsou plnohodnotnou náhradou za lyže, ale na rozdíl od lyží mají spoustu výhod. Nezabírají místo, takže celá rodina může jet na hory smartem. Jsou jednodušší na naučení, takže i naprostý začátečník je fakt zvládne za dopoledne. A sahají po nich hodně lidí, kteří vlastně neumějí lyžovat nebo mají z toho nějaký strach, trauma. A jsou naprosto dokonalé pro rodiče malých dětí, kteří jsou na sněžných bruslích mnohem obratnější, takže když dítě spadne na svahu, rodič k němu vyběhne, profacku je zvedne a jede dál. Takže určitě, jestli máte blog pro maminky, hodí se vám tenhle produkt. Hardcore lyžaři na sněžný brusle koukají skrz prsty, tam to ani nezkoušejte. Ale u všech ostatních cílovek, maminy, bruslaři, hokejisti, tam máme strašně velký úspěch. Takže když to shrnu, máte web pro rodiče, prodejte jim sněžné brusle ve článku o prvním lyžování s dětmi. Hezké video najdete na našem YouTube. Češi jsou národ hokejistů a bruslařů. Máte možnost oslovit tuto obrovskou cílovku? Ukažte jim naše hokejová videa s Martinem Procházkou nebo reportáž s olympijskou krasou bruslařkou Radkou Kovaříkovou. Mezi námi po vyzkoušení koupila Thomsony i své dceři a manželovi a na lyžích už nejezdí. Máte lifestyleový magazín? Napište článek Jak se naučit lyžovat. A ukažte čtenářům naše stejnojmenné video, ve kterém vysvětlujeme, proč jsou sněžné brusle Thomson jednodušší na naučení než lyže. Najdete tam i hezké video, kde učím sněhobruslit Inda. Provize je krásná, cílovka obrovská, určitě budete mít úspěch.